Ahoj. Akorát se mi rozmražuje auto. A než se rozmrazí, protože venku je asi minus 5 a tenhle proces teďka každý den děláme tak 5 minut, tak jsem si řekl, že ten čas využiju a řeknu vám, co mě dneska čeká. Já jsem si do podcast centra objednal orientační cedulky, protože když vejdete k nám do budovy, tak je hrozně těžký se tam zorientovat a napadlo mě vyrobit orientační cedule. A ty jsem si objednal u mýho kamaráda Honzy Vanička, který je ředitel ve firmě TPD.cz. A oni tam mají jeden special materiál, na který se dneska podíváme. Já vám ještě nebudu říkat, o co se jedná, ale můžu vám říct, že to je pecka, protože já jsem v poligrafii pracoval 12 let. A kam se to zase posunulo i v této oblasti, v tomhle průmyslu, tak je prostě neskutečný a na ten materiál, co si dneska jedu vyzvednout, se podíváme a možná nám Honza k němu něco řekne. Tak, právě jsem dorazil před sklad TPDčka. Jdeme si vyzvednout ty cedulky a Honza nám určitě řekne něco víc o tom materiálu. Tak jdem se tam podívat. Orientační systémy byly vytištěny na polymerickou folii od značky Ritrama. Jedná se o folii s extra permanentním lepidlem, kterou lze aplikovat na téměř všechny možné povrchy. A toto velmi silné lepidlo vám zaručuje dlouhou výdrž a vysokou odolnost. Tak jo, samolepky máme. Já ještě dneska natočím, nebo uvidím v týdnu, natočím, jak to budu lepit u nás v podcastu, abyste viděli, že to opravdu drží na zdi. Plus tam máme lakované dveře, dřevěný, na který to taky potřebuji umístit, takže to asi natočím, aby jsme viděli, že to fakt drží. Jsem na to sám zvědavej. Ale teď jdu ještě na výstaviště fotit betonové stěrky pro Nineš Design, což je taky zajímavý, možná taky o tom někdy udělám nějaký vlog. Tak ještě taková malá vsuvka. Já jsem teďka na výstavišti. Jo, tady se pořádají Bokoná Matějská. A mě volal Kamil Rineš, což je firma, která se zabývá betonovými stěrkama. A tady na výstavišti je jedna taková hezká budova, kde kluci dělali betonovou stěrku, kterou já mám teď nafotit. Takže vám ukážu, jak to tady vypadá. Pojďte se na to podívat, je to moc hezký. Jsou záchody. Tady máme jednu stěrku. Pak je stěrka tady. To je takhle na jednotlivých záchodech. Jsou tady tři. Tak. Tady je třetí. Jo, tady jsou zrcadla. S takhle hezkým obkladem a umyvadlem. Tak to jako vypadá moc hezky, musím říct, takhle. Já vám to ukážu. Paráda. Pak je tady takováhle místnost. Tak. Tady přejdeme do další umývárny, kde se dělala podlaha betonová. Zase tady jsou trošku jiný obklady, než byly tam vedle. Tady je sprchový kov dokonce. Takže i takovýhle věci já fotím, což hrozně mi to baví, protože Rineš Design dám to na sebe, protože Rineš Design to jsou většinou hezký nemovitosti, čistý, uklizený, jsou to lidi,
ke kterým chodí i paní na uklízení. Takže to většinou tam nemám moc práce s tím, že bych tam musel někde něco přesouvat, jako třeba u zakázek, který fotím pro makléře, tam je to většinou složitější. To jsou prostě byty, baráky na prodej, ten úklid někdy tam trvá díl než samotný focení. Ale tyhle ty věci, jako je pro Rinage Design, tak to je prostě, to se fotí samo a je radost pro ně dělat. Tak to je jen taková vsuvka, jsem jel teďka z toho tepede, jsem rychle jel sem, neviděl jsem, co mě tady čeká, ale když jsem to viděl, tak jsem si říkal, že vám ukážu další věci z toho, co přes den dělám. Takže jsou to i takovýhle krásný prostory. Tak, nacházíme se na tramvajové zastávce Modřanská škola. A já bych vám rád tady odsaď ukázal, kde se naše studio nachází. Je to přesně tady ta budova, poslední patro s tím modrým nápisem EPM. Tak tady v té budově nás najdete. Já vám teď ukážu, jak se od zastávky dostanete na to parkoviště, jo? Tak jdeme na to. Tak, jsme v ulici Mezi vodami, 1955, tady je náš podcast, tady nahoře, a tady můžete vidět, že se dá krásně zaparkovat, jo, nejsou tady modré zóny, takže takhle, tyhle dlouhé ulici, můžete pohodlně parkovat, a pak se tady nahoru přesně tyhle ty okna, tak tam je naše studio. Tak, samolepka drží na zdi jako přibitá. Já jsem nejprve zkusil jednu zkušební tady u nás ve studiu, než to začnu lepit tamhle na chodbě, tam jich potřebuji nalepit nejméně 6. A nejdřív jsem si to potřeboval ověřit, ukázat vám, že na té zdi už dneska tahle ta samolepka, konkrétně ta speciální, na ní drží. Já děkuju firmě TPD, děkuju vám, že jste dokoukali až sem, a budu se zase těšit u nějakého dalšího vlogu. Ahoj.